Čágo Bélo. Dneska jsem chtěl jenom fanouškům Pokémona ukázat jednu hru, která vlastně oficiálně nikdy nevyšla. To znamená, že pokud sbíráte Pokémonní hry oficiálně od té Red Blue až po teď ty úplně nový, co jsou Arceus a podobně na Switch, tak vám možná chybí jedna hra a ta se jmenuje Pokémon Prism. A tu vymysleli hráči, který byli fanoušci, prostě nějaký Australán to vymyslel. A je to volný pokračování Gold a Silver. Vlastně, když jste hráli Gold a Silver, tak na konci tohle, v tomhle je jako syn nebo dcera, podle toho, koho si vyberete, toho lánce. A on se prochází v jeskyni a najednou se ta jeskyně zavalí a on vypadne z druhé strany ven a objeví se v regionu Nalio. Což je úplně nový region, který vlastně oficiálně není a je to rozvíjející se region. A váš úkol je úplně stejný jako v Gold a Silver. Chytit 252 Pokémonů a navíc musíte najít 80 zlatých žetonů, máte tam různé minihry a zajímavý na tom je, že když ten Pajdulák se nikam prostě nemůže nacpat do nějaký dírky nebo tak, tak tam pošle toho Larvitara, který ho na začátku najde. On jde tou jeskyní nemá a má jeden jediný pokébal. No a když narazí na sedícího tadyhle larvíka, malýho tyranitárka, tak po něm hodí ten míč, chytí ho a vlastně tahá ho celou tu hru s sebou, jako byl Pokémon Yellow. Akorát, že ho nemá za sebou, jakože by běhal za ním, ale má ho normálně v pokébalu. Ale když se prostě někam nemůže vecpat do nějaký dírky nebo tak, tak ten Larvitar se vymění za něj a můžete hrát jako za Pokémona. Což je docela zajímavá taková hra navíc. Jakože to je takový bonusovka. Jinak to začíná úplně stejně. Musíte si vybrat pajduláka, můžete si vybrat kluka, holku, vyberete mu barvu vlasů, barvu oblečení, což je v celku nakonec pak úplně jedno, protože víte, že tam jenom dole taková malá tečka, která se pohybuje jako panáček. Já vám to ukážu tady, aspoň přes ten osvětlený IPS display, ale jako popravdě tam není vůbec nic vidět, takže jsem vám chtěl jenom ukázat, že existuje takováhle hra, která se jmenuje Pokémon Prism. Vidíte spíš mě, než tohle. Ale já jsem to uložil přímo na to, že vidíte v tomhletom, no, to je úplně prd vidět. Ale tadyhle ten pajdulák zelený, co chodí uprostřed, to je vlastně malej tyránek. Ten se vyměnil s tím klukem, protože tady do té díry se on nevešel. Když ho tam pošleme zpátky, vidíte, tak tady už zase hrajete normálně za toho pajduláka. A jinak je to úplně normální hra, jako je Pokémon Gold a Pokémon Silver. Takže jsem vám chtěl ukázat, kdo neviděl, neví o tom, zkuste jí. Hele, dá se koupit na eBay, možná jí seženete i na Ali, nějakou nelegoš, ale na eBay se objevují a zas tak cenově drahá není. I s krabičkou se vším se kolem tisícovky vejdete, bez krabičky i levnějš. Takže můžete zkusit. Já jsem vám chtěl ukázat, že bych vám kousek hry odehrál, ale na tom není vůbec nic vidět. Takže prostě to ovládáte úplně stejně, chytáte úplně stejně Pokémony. Když se podíváte, mám tady larvíka. A on vlastně má jeden jediný pokébal, kterým ho na začátku chytí. A tím to končí zatím, než prostě najde další míče, aby mohl chytat. Jinak hned, co se mi tam objevilo, zautočil na mě Sphinx, zautočil na mě Sentret, takže jsou tam pokyši z prvních, myslím, 4 generací. Různě namixovaný. Tak jo, to je dneska všechno, jen jsem vám chtěl ukázat, aby kdo je fanouškem Pokémonu a musí mít všechny a nevadí mu, že má nelegoše, tak si může zkusit i tuhletu hru. Dívejte, takhle. Pokémon Prism, nevím, jak se to čte správně, ale je to, vidíte, je to i takový jakoby origoš krabičce, máte tam i napsáno Nintendo. Je to takový.
tak mám prostě do svý sbírky další hru. Já ty Pokémoní hry moc nezbírám. Když se podíváte tadyhle, můžete se podívat, je taky jeden Pokémon. Viď? Ty jsi takový malý Pokémon. Ty jsi takový malý Pokémon. Prt, no, tadyhle. Když se podíváte, tak takhle mám nějaký ty Pokémoní hry. Většinou jsou to na Switchky, nebo mám tamhle na DSko. Gameboyu mám jenom pár, ty nemám ani v krabičce. Takže tam mám jenom páry. A tady máte další Pokémony. Tadyhle nám tady lezou další pokyšové, vidíte? Tak jo, ukázal jsem vám Pokémona novýho, starýho. Hele, on je to vlastně, vyšlo to kolem roku 2020, takže když to vezmete, tak je to zase, dá se říct, úplně novej na starý handheld. Tak jo, mějte se hezky, nezlobte, pa, pa.